Pro mě fotbal to je číslo jedna, to prostě já bez fotbalu bych snad nemohl ani žít a kor tady ve Spartě, to je pro mě nejkrásnější pocit. Tak fotbal mě přivedl v 6 letech můj táta, bydleli jsme v Říčanech, takže vlastně do Říčan, kde on vlastně byl můj prvním trenérem. Co si pamatuju za Říčany, tak to bylo právě na turnaji v Davli, kde táta tam vlastně pocházel z Davle, takže jsme tam jeli na turnaj a tam jsem střelil svůj první gól v dresu Říčan, bylo to taková spíš dorážka do prázdné brány. Vlastně jsem přišel si to vyzkoušet na první trénink, bylo to za pana Toufara dole na Letný a na první tréninku jsem dal 3 góly a už si mě tam nechali a oblíknout spartiacký dres, to je prostě pro mě něco, co se ani nedá popsat, prostě jsem Spartianem tělem i duší. Já jsem vlastně prošel ve Spartě od přípravek po žáky, po dorosty až vlastně do prvního týmu a moje první ligová branka, to byla shodou okolností, mě trénoval ten Nešťastný, bylo to doma v zápase s Drnovicemi a po centru Míry Baranka jsem halvolem trefil šibenici, no, takže takový normální gol. Bylo to krásný, také si pamatuju, že jsem běžel ke kotli Sparty, takže to bylo takový pro mě taková srdeční záležitost a vlastně v tu dobu byl táta těžce nemocnej, takže jsem ten gol věnoval jim. Vzpomínám si na hodně důležité a to bylo v pohledu UEFA, kdy jsme doma hráli s Glasgow Rangers. Vyhráli jsme 2-0 a já jsem na první gol jsem vlastně přihrál Aleši Piklovi a druhý jsem pak střelil. A v odvětě jsme prohráli 3-1, ale ten druhý gol vlastně z domácího prostředí nám zajistil postup do dalšího kola. Tak nyní už jenom za starou gardu Sparty Praha si chodím zahrát, jinak už žádnou soutěž nehraji, takže občas střelím nějaký gol právě ze Spartu.